Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Medvědín. V Medvědíně je říjen. My tady vypučenou technikou na vlastním poli 41. Sklízíme cukrovou řepu a odvozci se prosím pěkně, ten jede teprve ze statku, kam vozím půlku, a tenhle to vozí do cukrovaru rovnou a taky se fláká. Takže jsem se rozhodl, že napřed, že zase zatnu, půjčíme si kolik 35, takže to bude za 135, takhle, tak a koupíme si tohleto. Nastavení motoru, on je tam jeden. Já už si nepamatuju, který je který, ale to je LA. Hele, necháme to takhle, balon. Ne, deko ne. Jo, Ural. To je. Ne, street ne, jdeme do Uralu. To jsou ty správné gumy. Design. Chceme folii na motor. Dekal. Jo, pecka. Standardní. Roof. Rooflight. Páni. Všechny. No jasně, že všechny. Kašlem na bahno. Upevňovače. Ale kašlem na to. Dáme default. Barva podvozku necháme. Kabinu. Jo. Pani. Tak do toho jdeme, co? To je prďácký. Jasně, že ji chci koupit. Tak a teďka kombinace. A teďka budu chtít buď tohle. 5 až 9. Tohle budu chtít. Ne, moment. Nebudu chtít tohle. Ne, nebudu. Tak, kapacita 600. Kapacita 900. Ne. Design. Standard. IFA. Standard. Jo. Design. Jo. Ne. Necháme to být, kryt chci. Hlavní barvu uděláme tu černou. Designová půjde tadyhle ta zelená. A barva krytu půjde tadyhle zelená. Designová barva bude červená. Designová barva bude žlutá. Lidi, důležitý je umět se rozhodnout. Já si myslím, že to je pecka tohle. A tohle bude červený? Ne, tohle bude takhle zelený. Ne, tohle bude takhle zelený. Jasně, že to chci koupit. Tak. Páni, tak to je pecka. Tak a teďka musíme akorát odstup od kombajnu nastavit. A jinak by to mělo být všechno hotové. A jedeme teda na kládku 0,41 a budeme to vozit nahoru na statek. Statek
dostatek silo. Jeď, kámo. Co, pecka? A když za něj koupíme ještě vlečku, který jsem řešil teda už v Karpatech, ty vlečky, mně se ty ify strašně líbí. Tak, co se kde děje dál? Jo, tady... No, tady si lážujeme pořád, hele, víš co, od Vesto. Ne. Od Vesto pravím. Jedu k bodu vykládky. Tohle bude hotový, akorát, že to zase musíme povápnit, pohnojit, uválcovat, no prostě standard. Ten zvuk je prďácký. Tak jak to vypadá? No, tady jsme nechytli. Dobře, no, nevadí. Budeme se snažit. Tady nám zbývá 2,5 minuty, pak ho teda musíme odlapit. Kde je ten s tou ifou? Tadyhle. Čekám na zavolání. No teď, jak na potvoru. Ale to nevadí. Tu ifu využijem i v připlnění dalších zakázek, které tady jsou na cukrovou řepu, jo? Protože já, když už jsem si teda půjčil tu toho Pantera, tak s tím chci posklízet všechny ty cukrové řepy, co tam jsou. A na sojový boby se vrhnem buď, no nevrhnem. Já tady hraju na jeden den, sakra. Pracovník má plný zásobník, no tak. Ale tak jsme to stihli docela dobře, myslím, uvidíme. Jedem, jasně. Jo, tady máme náš krásný cukrovár. No a za chvíli to sem přestanem sypat, ten cukr. Protože nám máme volných 130, 120, no 124 kubíků. To není mnoho. Jo, dobře. Tak, jak to vypadá tady? Dobře, pecka. Jo, tak jedem. Výborně. No a než se pohneme dál, lidi, chci vám všem strašlivě moc poděkovat za stále rostoucí podporu mého kanálu, které se mi dostává z vaší strany. Mám tím na mysli to, že se stále víc a víc díváte na má videa, že na ta videa reagujete svými lajky, dislajky i komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Upřímně nejvíc mi pomáhá právě to přihlašování se k odběru a sdílení mých videí. Ale vděčný jsem za jakoukoliv vaši reakci a tím pádem i podporu. Takže lidi, děkuju moc. Děkuju. Tak, tady to bude chvíli trvat, než si to hoši vyříkaj. A my tady jedeme... kam jedeme? Ne, to se musíme podívat takhle. No, nechytli jsme Pantera, to je škoda. Jo, tam se otočíme ještě jednou, to bude úplně OK, tip-top. Tady jsme se byli otočit, aby jsme se mohli někde otočit. To je úžasný. Jo, a tadyhle zase už jedeme. Dobře, já. Hele, pecka, jedem. Neměl si jet vlevo? No to je jedno.
jak vypadá ta siláška. 98%, tak teďka ho akorát teda musíme chytit. Jasně, dobře. Jo, ale já chci udělat jednu věc, a to tu, že tohle. Já chci pozbírat tady ty okrojky takhle. Okrojky teda, chci okrojit to, co je na kraji. A tamhle nám zbylo. Tak ještě jednou. Ale no tak, spustit nechci, já to chci vyložit, sakra. Vyložit zde. No, prosím. Hele, a teďka mi tam ale zase kus... Víte co, kašlu na to. Kašlu na to, jedem povápnit. Teda takhle, tohle to napřed ošplejchnem, jo? A pak jedem hodit vápno na tu padesátku. No a myslím, že dojde na to, co jsem říkal v minulé epizodě. Myslím, že ta silážka prostě půjde. No. Tak. Dělá někde něco IFA, teďka to nemůžu najít. IFA. Jo, hele, ta IFA jede plná. Oh, no, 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 no. Tak, tadyhle hnedle vedle pobereme vápníka. Jo, a my máme vlastní vápno, vlastně už. No jo, pecka. Takže jo, hele, to se, no to jasně, tam si jedem, takže jedeme 0,50, ne, já chci nakládku, chci 0,50 a chci statek 41, velký kamenožrout, vápno. Jo, a tady samozřejmě chci 50 vápno. Vymazat, nahrát, aktivovat na prvním bodě. Jedem. OK. Jo, IFA jede. Tak, jak to vypadá tady? Uka. 100%. Dobře. Stůj. Stůj pravým. Tak jo.
Jo, tohle můžeme vypnout. Zahodíme zadek. Tak a teďka nám začal přebývat konečně traktor jeden. Což je pecka. Což je pecka. Takže co s takovým traktorem jedním? To je zrovna ten nejsilnější. Abych ho za něco vyměnil. Za co? Za... jo. Za krystala a krystalem uděláme kolečko. Dobře, takže... Tohle jsem vidět nechtěl. Opravdu ne. Ne silažní jáma, ale statek silo, sakra. Taková šlupka. Jo. Kámo, prosím, statek 41. Vlna out. Vyměníme tě za... No teď koukám, že tě vyměním asi za cokoliv, co to mělo být. Jo, takhle, dobře, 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 stůj. IFA v protisměru, no já jsem zapomněl úplně. Vyměníme ho za krystala, který tady s tím má evidentně dost potíží. A krystalem svezem palety. Krystalem svezem palety s tím, že potřebujeme určitě hodit vlnu tady do přádelny, navštívit. Přádel, no hele, pecka. No ale tady vlna ještě je. No takhle, vemem ty látky. Kam je dáme? Teď já nemám paleťák. Já nemám paletový sklad tady. Dobře, takže... To je čára přes rozpočet. To je čára přes rozpočet. Kruciš. No, tak lidi, teďka fakt nevím, jo, teďka jsem... Teďka jsem trošku v rozpadcích, nebo na rozpadcích, na vážkách, protože nemáme paletový sklad. Hele, ale ten zas není tak drahej. A vejde se do něj 5 milionů litrů. Tak, to bylo dobrý. Jeden vles. Druhý vles nevidím pořádně. Jak on je dělaný? On je malej takhle, teď. Ne, velký, takhle přes všechno. Jasně. OK. Takže uděláme navštívit. Ne, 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 ne. Navštívit. Tecka, navštívil jsem. A teď to vyzkoušíme ještě jednou, jo? Když bychom ho flákli takhle, tak to bude blbě. Ale takhle. Tak to začne dávat smysl, protože tady tudy, jako takhle jo, tady tudy se bude jezdit
vykládat a na druhý ne, v obráceně, dvorděre, takhle to musí být. Jo, hele, takhle, tady budeme jezdit, no, radši takhle, a kdybychom jeli něčím větším. Honem, honem, ať to chytnem, prosím, ať to chytnem, ať to chytnem, jo, pecka. Takže tak ne, bodíky, tak a péčko a výstavba a chytli jsme to. Tak, sila, ještě jednou to zkusíme, takhle, jo, tady budeme muset hejbnout jenom touhle jednou. No to zase není tak zlý. To jsem myslel, že to dopadne mnohem hůř. Nemáme peníze, ale... Dobře, to nevadí, to nevadí, to nevadí. Máme plán. To, že nemáme peníze, to nevadí. Máme plán. A to je důležitý. Hele, víš co? Já si ho odvedu takhle semka, tady převlíknem vlečku a ty, kámo, jeď prosím na statek. Statek, statek silo. Jo, pecka. Tak a teď jsem asi někde, no jasně, způsobil dopravní zácpu. Tak to tady takhle odzácpujem. No jasně. Statek silo, jo? To bude pecka. Tak, dobře, tohleto je OK. Tady pobereme vlečku. Tak a odvoz od kombajnu pole 41. A budem to vozit statek silo už. Ne, tohle to jezdilo cukrovar. Tak to může jezdit dál. Je. Dobře, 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 pecka. Už nic neříkám. Akorát teda tady musíme, no jasně, nulovou vzdálenost. Tak. To nám tamhle ještě čeká IFA. Dobře. No my bychom mohli sjet prodat ty vejce. Jak dlouho jedem? 24 minut. Lidi, nestíháme. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl tohle. Vejce, supermarket a mléko prodej u zvířat. Mléko prodávat nebudem. Mléko pojede do mlékárny. Aspoň myslím. No jasně. A... To bylo to druhý?
Vejce. Vejce pojedou... Vejce pojedou prodat, takže nejdřív prodáme ty vejce. Dobře. 25 minut. No, hele, tak bude ta epizoda zase o kousek delší, jo? Dobře, tady vápníme. Tady se projíždíme. Asi nás to baví. Jo, tady jsme dorazili k bodu určení. A jedem na statek na silo. Dobře, dobře. Tady minutka, to už zase nemá ani cenu stříhat, ani zrychlovat. To je situace tohle. Když já bych se tak rád držel těch 30 minut, no jenomže to je... Ještě je potřeba tohle, pak vám do toho vlítne tamhle to. Jeden je na roztrhání a to jenom manažuje. Jeden by potřeboval dovolenou. Dlouhou dovolenou. Tak. Dobře, jdi na to, kámo. Tak, už to tam hrnem, pecka. Tohle to nám hodně nevyšlo, co? Se tady nemůžem chytit. No, hele, on za chvíli mu dojde to zásobník zase. Jo, pecka. Stůj, takhle, stůj. Hele, vlečku máme tamhle na druhé straně. Takže... Jeden pro ty vejce. Ne, nakladka. Teď jsem zase zapomněl. Supermarket. Jo. Jasně, statek vejce? Ne, statek slepice, out. Vstupy. Pardon, vstupy. Nebo že by to byly pro... Ne. To jsou... Ale no tak. Obchodník, farmářský trh. Hele, já nemám supermarket nalinkovaný. Lidi, věřili byste tomu? No nemám. Farmářský trh mám. Tak a teďka jste mě teda... To ne, tohle, to, takhle ne, tohle opravdu ne. Tak, supermarket, označit. Hledáme polární záři, hledáme všichni polární záři. A nevidíme ji. Jo, tamhle vidíme. Dobře, takže mapu, mapičku. A my se... Tady někde takhle a koukáme sem. No jasně, že to nemáme v označení Kruciš. Tady máme pizzerku, farmářský trh. Hele, takže kámo, nic takovýhleho se zatím dít nebude. Jedem do pizzerie. Vstupy, pizzerie. Jedem, čup. Tahle epizoda prostě bude delší. To se nedá svítit. To se nedá svítit. Dobře, Max. Čekám na zavolání. Hele, kam já myslím, že tě volá už. Abys to neprošvihnul. No, hele, už plánuje. Dobře. Jenomže to bude k ničemu, protože ten kombajn se bude otáčet teďka dovnitř. Jo, a tady zase budeme čekat, něco jede nahoru. Něco nám jede nahoru. No jasně. John Deere s repou.
Ale lidi, uděláme to jinak. Já to přece jenom ukončím tuhle tu epizodu a uděláme ještě jednu říjnovou a já pak zbytek udělám za kameru a tu jednu hodně sestříháme, tu poslední, jenom na to nejdůležitější, abyste to všechno viděli. Takže lidi, díky moc, že jste se na tohleto videjko dívali. Pokud se vám jenom trochu líbilo, tak mu prosím dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu a chcete mi udělat obrovskou radost, tak se prosím přihlaste. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně nebo tak něco a já se na vás budu těšit u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou. Ahoj.